zdravím všechny fanoušky Sigmy i fotbalu zároveň. Když jsem tady byla na zápase proti Plzni, tak jsem řekla nahlas, že bych chtěla podpořit Olomouc v předkole Evropské ligy. A já slovo dodržuji. Olomouc dneska bude čelit španělskému gigantovi Sevě a já se zvědavá, jestli fanoušci Sigmy ví, kdo za Sevě chytá. Vaclík. A odkud přišel? Brazílie. Sergio Rico nebo Vaclík? A kde Vaclík dříve hrál? Brazílii. Dostali jsme sem pozvání na zmrzlinu a dostali jsme ji zcela zdarma, takže moc děkujeme klubu. Jak ti chutnalo, Je výborná. Já mám čokoládu a melon, ty melon. Takže určitě fanoušci Sigmy a dokoliv, kdo sem přijede, přijďte sem ke stánku a ochutnejte, je opravdu výborná. Kluci, jak dneska budete fandit? Sigma! Fotbal se mi v první poločase velmi líbil, bylo to velmi útočné, škoda těch promarněných šancí. Myslím si, že tam byly tři velké příležitosti, ale zase myslím si, že proti Baníku docela posun. A věřím, že kluci jako ve druhém poločase už přidají ten gol. Chybil kosíček, chce toto šestičko a nevíš, že tam je opravdu jakože ten zápal o srdíčka. Takže věříš tomu, že Sigma tady dneska vyhraje? Věřím. Výsledek by byl tak 1-2-0. 2-0, jo? A kdo si myslíš, že dá gol? No, asi bych to viděl, že jeden by mohl dát Nešpor a zbytek uvidím. Třeba by to za raničko. Já doufám, že máš pravdu a budeme si kmi držet palce i nadále. Nicolas, you came here from Spain, so do you enjoy the atmosphere here? Yes, a little bit of hot, but yeah, it's actually like the same weather like in Spain, right? Yes, yeah. Alright, and do you like the game of Sigma? Yes, it's I think that it's a good team. Yeah, they are. And can you say to our fans, hi Czech fans? Hi Czech fans, you are ready! Šancí nebo náznaku šancí a ten zápas odehrála skvěle a pro nás myslím, že to vítězství 1-0 je hodně cenné, že jsme dali tady velkou gól, nekasovali jsme, takže jedeme zpátky domů s vítězstvím a máme čas se připravit na odvetu a věřím, že doma budeme.
další zápasy. Jo, já jsem se cítil dobře, i přivítání od lidí bylo skvělý, když jsem na rozcvičku, takže za to bych jim chtěl poděkovat, že na mě nepískali hned od začátku, ale až potom během zápasu, což to patří, ale užil jsem si to moc a musím říct, že jsem z toho měl takový zvláštní pocit, jenom, že to bylo poprvé, když jsem hrál proti českým klubům oficiální zápas. Váše, prosím tě, ten zápas skončil 9 hodin a je po 10. hodině. Vlastně, co jsi tam dělal? Že jsi tam mazal s tím dresem? Přiznej to. Ne, s dresem jsem se tam nemazlil, dělal jsem si kvalitní regeneraci, protože máme náročný program a to je všechno. Tak jsem tě nechal čekat. Jo, jasně, no. Tak děkuji teda. No, budu mít krásnou cestu tady do Prahy. Já jsem koukala na ten zápas teda z tribuny samozřejmě a vy jste teda prohráli, ale když jsem viděla ty vaše šance, tak mě to strašně mrzí. Jaký ty máš na to pohled? Jo, nás to taky moc mrzí, protože jsme dneska na tu Sevillu měli a chtěli jsme porazit a myslím si, že jsme odehráli výborný zápas a škoda, že to takhle nejde i v lize a mohli jsme porazit, no škoda. Já se vrátím zpátky k tomu dresu. Měl jsi to nějak v kabině domluvený, že ty si ho vezmeš? Ne, neměl jsem to domluvený, potkal jsem ho jako první, podal jsem si s ním ruku a hned jsem si to s ním vyměnil, protože domluvený jsme to neměli. A byl v pohodě? Jo, byl v pohodě. Jdeme. No, moc jsme si nepotkali. Každopádně já doufám, že se vám bude dařit a že předvedete alespoň takový výkon jako dneska. Jestli jo, tak doufám, že dáte gol. Já taky doufám, musíme střelit gol na sebe a třeba se to ještě povede to zvrátit. No, tak jako... Já doufám, že postoupíte a samozřejmě byla jsem tady pro to, abych vás podpořila, tak škoda, že to dneska nevyšlo. Tak děkujeme a snad to vyjde příště.